jakoby nebyl ústečák, čímž navazuji na skladbu z minulého repertoáru, není správný ústecký fešák ani švihák, ani fešanda, ani švihanda. Protože mě jenom prostě zná každý. A kdo ne, tak prosím, když to napravíme, jo? Takže, teď už se bojím, jaké to nebude. Za náma za milu běžej právě, kde jsou louky, všude okolo vás jsou rozmístěny různé louky, možná se přišli i některé s vámi seznámy, já nevím, za mnou ještě dneska žádné nepřišlo, ale určitě přijde. A já se teď chtěla Miro zeptat, protože vím, že si ne vždycky jenom vyřezával ze dřeva, ale vyráběl si různé obličeje a tvary a dokonce i si napodoboval třeba nějaké tváře známých lidí z jiných materiálů, tak jak to všechno vzniklo. Jak dlouho se tomu věnuješ? No, se tomu věnuju a všechno jako asi ubejtího, kdo něco zkouší, tak zmiňuji. Pak přišly nějaké moduly, které já samotný moduly zkoušel dělat takovýhle věci. A já jsem si vlastně vždycky kresil hlavy, to je taková moje jména. A ty hlavy, tak ty jsem pak stvárňoval do materiálu, s kterýma se dalo hýbat, ale toho jsem si má hrát. A jak se jmenoval takový ten materiál, jak jsi s tím udělal toho bygládina? To je právě samopadoucí moda. Je to normálně dostupný pro hraškářství. Hraškářství, a stojí asi 60 korun. Super. A ty jsi to potom maloval svýma barvama a dával si jim život? To už je takovej no, můj vyrález, jak se to maluje. To si necháš posudat, to je jasný. No. Takže si tady vidíme dokonce na obrázku kousek tvojí dílničky a tohle je rozhodno. Tady to je moje autorská hudba, to jsou ptáčci, je to asi nejoblíbenější hudba, kterou dělám. A mám profesní a